Bonjour, je suis Georges, parlez-vous français? Je vous invite à l'Udalshiho DLC pour Herzofaironstichi. Vous avez la résistance, oui? Il y a opět paradox za 20 euros, oh yeah. Mais chci říct, v prvé řadě, v 19.00 bude stream první epizody za Francii. V tomhle DLCčku, v tomhle peči. Proč? Protože Francii miluju. Protože za Francii jsem ještě nehrál. A protože je za Francii spousta achievementů. A protože chci nakopat Adolfovi zadnici. A protože Francii miluju. A co se týká multiplayeru, tak ten je v pátek. Teď jsem se dokonce na Discordu dočetl, že snad Hearts of Iron by mělo být zdarma do konce tohoto měsíce. Nevím, co je na tom pravdy na Steamu. Ale jenom taková informace, jestli je to pravda nebo ne, asi se dozvíte v komentářích, kde to tam napíše 10 lidí, že je to blbost, nebo naopak, že je to pravda a že je Hearts of Iron 4 na Steamu zdarma. Tohle DLCčko přináší především už podle samotného názvu špionáž, propracovanější. Hele, ještě nějakých dalších 5-6 DLCček a normálně Paradox to může nazvat Hearts of Iron 3.5, protože už tam postupně tak jako dodělávají ty věci, které byly v základním Hearts of Iron 3. Super. Změnilo se pozadí, tenhle obrázek jste viděli už asi 50krát, protože je furt všude, takže teďka budeme čumět na tohle. Single player, new game, žádný nový start, což mě trochu mrzí. Tohle je jedna z věcí, kterou by asi mohli dodělat, ale upřímně řečeno, máme ještě před sebou spoustu dalších DLCček. Tady nic takového zásadního není, ale jak říkám, je tady nová špionáž. Takový ty hlavní novinky. Nejdůležitější novinka není špionáž, ale to, že máte nové ikonky tady vlevo nahoře, jak brzo uvidíte. To je nejdůležitější novinka. Francie by měla mít národní strom. To stejné, fašistická Francie by měla být překopána, má vlastní strom, není ve válce se spojenci a tak dále. Jo. Takže Pétain už tady není jen tak do počtu. Španělsko má přepracovaný strom. Stejně jako nacionalistické, tohle Španělsko, komunistické, i když tady se tady píše demokracie, ale ono to bylo spíš komanší, ale to je jedno. Portugalci mají vlastní nový strom a určitě ještě několik dalších států, ale já teďka přemýšlím, za koho ukážu, asi za Němce. Ukážu to za Němce a to z toho prostého důvodu, že tam bude moc být i válka. A dám právě Blitzkrieg od 14. srpna 39. Toto je smutný, že to tady není, ale co se dá dělat. Takže teďka uvidíte tu nejdůležitější změnu v tomhle peči. Vlevo nahoře, soustřeďte se. Nové ikonky. Prosím 20 euro. Dobře, teď vážně. Tyhle ikonky jsou skutečně nové. Rozhodnutí... možná jsou tady nějaké nové, ale... myslím si, že asi není potřeba je nějak procházet. Toto je ta důležitá novinka. Intelligence Agency. Tady v podstatě můžete špehovat. Můžete jednak špehovat cizí státy, můžete, když někoho dobijete, tak můžete řešit to, že tam vzniká jakoby odboj a tak dál a tak dál. Dokonce, a to je teďka důležitý říct, máte tady jednotlivý špehy, který přiřazujete k jednotlivým jakoby oblastem. Což je masakr. Jovi dokonce můžu jako upvert a celkem sedí. Dejme tomu, že dáme upvert skutečnou ikonku. Bude to trvat 30 dní, než se to vytvoří. Co je tady dál? Research. Asi žádná změna neproběhla, si dovolím říct. Nějaký research předpokládám, že tady asi nebude na intelligence. Jakože není. Diplomacie, to je furt to stejný, obchod se nezměnil, construction vypadá furt stejně, produkce furt stejná, recruitment a deploy, jo, je tady změna v tom, že i svým voják, s tím svým špionům můžete dávat zbraně, respektive připravovat povstání a tak dále, to se všechno přepracovalo. Logistika furt to stejný. Pro mě osobně, vzhledem k tomu, že já vždycky, když něco hledám a vím přesně, co hledám a udělám toto, jo, tak je to úplně jedno, jaký ty ikonky jsou. Je tady nový map mode pro operace. Jo, to už tady konec konců vidíte ty štíty, to je ono. Takže, ještě se můžeme podívat na ty focusy.
když už jsme v tom, jestli to teda uvidím. Důležitý co je, že už tady nemá, to je jak tu druhou záložku. Tak tady bylo mimochodem, ty jsi Leon Blum, ty nejsi Daladier. Tak tady už to není tak, jak to bývalo, ale v podstatě to záleží na tom, jak moc máte ty špehy, jakoby tam, jak bych to řekl, zapracovaný v tom státu. To znamená, že tohle nemusí vůbec odpovídat tomu, jak je to skutečně. A co je důležitý, ty špehy se vyplatí neignorovat. To z toho prostého důvodu, že když probíhá bitva, tak můžete mít na základě těch informací o těch špehů až několika procentní bonus. Viděl jsem 15% k útoku, což je masakr docela. To jako bezesporu není zanedbatelný procento. Tady máme koronavirus, ale ne v roce 39. A konec konců tady a všichni šílí, tyjo, a já nevím zatím úplně na jednu stranu proč, protože když si vezmu, že loni umřelo 20 000 lidí u nás na chřipku a tady v uvozovkách jenom 2700, což je myslím poslední číslo za na celém světě, tak si říkám, jako co šílíte všichni. Ale to je jedno, to o koronaviru není samozřejmě tohle video, takže počkáme, až se mi vytvoří aware, jasně. Trvá to 29 dní, očividně to žere nějaký, jo, tady speciální, bere se to jako speciální projekt, takže vám to žere fabriky. Já bych mohl teoreticky, dobře, vzhledem k tomu, že budu válčit jenom s Polákama, tak asi nemá úplně, jo, ještě tady jsou další nové mapy. Compliance, přišel jsem to dobře, ano, ne, Compliance, že, Compliance, což předpokládám, jak jsou ti lidi spokojení, což je tady novinka, tady toto. Jaká je síla, jo. To je tady tohle. Tady máte resistance. Taky je jedna z věcí nová. A to teď... Dejme tomu, že to je úplně jedno teďka v tuto chvíli. Třeba Rommel. Já vím, že toho máš moc, ale mi to jedno, Rundstedt. Jo, to jsem si myslel, že jsem klikl jinam, ale dobře. Tak od to... Koho můžu pozvat? Jo, Bulhara. Proč ne? Já myslím, že je to úplně jedno. Garrison Support je taky nová diplomatická událost, která tady je. Tohle budeme úspěšně ignorovat a budeme se soustředit na tu intelligence, neboli na Abwehr v mém případě. Finové jdou do války. Jasně. Toto můžeme udělat. Jen tak pro úplnost. Manštajne, ty pojď sem a půjdeš sem, je to úplně jedno. Outdated equipment, tak. Abwehr je vytvořen, takže teďka tady rekrutujem, jasně, takže mám jednoho špeha za 28 dní, takže počkáme schválně. A ono, ty agenti jsou důležití nejenom, že, jak už jsem říkal, že už nechte mě teďka, že špehujete někoho cizího, můžete taky uklidňovat jakoby území, které jste dobili, to znamená, že ta rezistence se snižuje, nebo taky se pomocí toho teďka by měli připravovat ty povstání, které totálně přepracovali. A já jsem se teďka uvědomil, že jsme se nepodívali sem. Takže tady máte nový francouzský focus. Devalvovat frank, no nic moc. Intervence ve Španělsku. Francouzská unie, ten v podstatě ten fokus je taky dobrý na to, že můžete obnovit jednak že Napoleona taky, nebo francouzskou jakože království Francie. Zase očividně paradox šel hodně do šířky, což jako bomba. Egalité, liberté, solidarité. Chybí vám tam fraternité teda, no dobře. Takže tady je Franco, který má nový portrét, ano, to je důležité říct, Franco vypadá jakože... Konečně mi dali nový portrét? Opět, jo. Ježíš, ono to jde scrollovat? Ty brdu, jak dlouho to v té hře je? Já se ptám vážně, jak dlouho v té hře to je a já jsem na to ještě nepřišel, nebo je to v tomhle peči? To je jedno. Nicméně, tohle je nový nacionalistický, teda Frank... No to je nacionální Španělsko, tak nacionalistický, fuj, to není úplně hezké, strom, který Španělsko má pod Frankem. Jo, dokonce pozor, teď se tady dívám, že můžete hledat.
A ještě to můžete filtrovat dokonce, tak tohle je všechno nový, což předpokládám, že je nový i to scrollování. Paradox, díky, doufám, že to je v peči zdarma a ne, že jsem si to fakt musel koupit. A co se týká Portugalců, tak jako úplně předpokládám, že na to bude tuna achievementů. Královská svatba, tady, jo, to je tady. Tady něco chybí. Tak pozor. Můžu rekrutovat špiona. Máte špiony, kteří očividně mají úplně stejně jako generálové nějaké speciální jakoby bonusové schopnosti. Ona se mi přiřadila rovnou sem. Můžeš podobně jako generálové... Nemůžeš. Podobně jako generová jako získává zkušenosti a schopnosti a další a tak. Takže tady můžete provádět protišpionáž, pochopitelně. Ale já spíš si resistance, to znamená, že jako bojujete proti tomu odboji. Obchod, což znamená, že jasně, že když ho pošlu do nějakého cizího státu, tak bude víc nakloněný nějakému obchodu. Můžu na ně diplomaticky tlačit, to znamená, že se zvyšuje... Jakoby, předpokládám, jakoby jejich ochota uzavřít nějakou smlouvu nebo tak. Propaganda. Intelligent Network. Ono totiž vypadá, že na to nemůžete kliknout, ale můžete. Takže já to dám do Varšavy schválně. A chvilku počkáme, já vím, že už měla začít válka, ale to je, myslím si, celkem v tuto chvíli jedno. Tohle se mi strašně líbí. Itálie se zešílela rovnou, Benito VTF. Tak teď nám to tady roste 4%. A jsem schválně zvědav. Jo, když se teďka podíváte, tak můžete tady připravit. To, na to teda potřebuji víc těch špionů, ale můžete infiltrovat administrativu, infiltrovat armádu. Což znamená, že můžu jim ukradnout plány, jakoby tady ty kresby, které kreslí, co znělo geniálně, zkrátka ty strategické plány. Letectvo, to znamená, že asi předpokládám, že můžu ukrást nějaký jejich... nějaký jejich letadla, abych je mohl vyrábět sám. Resistance kontrakt, předpokládám, že jako můžete provádět sabotáže a tak dále, pomáhat tomu odboji. A civilní administrativa, že zase průmyslový jakoby vylepšení můžete krást. Potom je tady kryptologie. A co je tady toto, ještě mi řekněte. Wow. Jo, jasně, že můžete... Sakraba. Že můžete za pomoc, za nějakou dobu, můžete pomocí průmyslu vylepšit ten svůj upware v tomhle případě. Takže třeba, že jako, že Army Intelligence roste víc, nebo naopak se námořnictvo, letectvo, ekonomické, pro defenzívu, ježiš, to je zase překombinovaný na začátek pro všechny. Intelligence Defense, jo, to je, ať kliknete očividně na cokoliv, tak je to jenom jasně. Takže když schválně, Spy Master, potřebuji 50 těch, jo. Tak já nevím. Třeba, ono je to teďka úplně jedno. Šernere, pojď. Dělám já ten Danzikor War? Dělám. Teďka mi jenom řekni. Jo, a tam potřebuji, teďka koukám, že se to zvýšilo. Jo, protože Infinite se přibývala tam námořnictvo, to vypadá. A já potřebuji minimálně dva špehouny. Polsko mě odmítlo, nevím, jestli to bylo úplně rozumný vzhledem k tomu, co se děje na vaší druhé hranici, ale dobře. Trvá to docela rychle. A ještě mi řekněte, jak já můžu... Jak já můžu zvětšit to? Abych měl víc těch špehů. Proti partizánští, jasně. Psycholov. Každý to samozřejmě má nějaké vylepší. Jo, možná tady. Trvá to 30 dní. Jako, já jsem to právě teďka zapl, jo.
Japonsko, jasně. Španělé se chtějí přidat, no, nejsem si úplně jistý, Franko, jestli to rozumí od tebe. Musíme mít alespoň tři různé upgrady, abychom mohli být Spy Master, rozumím. Naším půjdeme rovnou okolo Maginotovy linie. To je moc, já vím. Ale je mi to boost. To na tom teďka nesejde. Mimochodem, proč Poláci držíte pořád ty svoje jednotky? Jak je brutální, že to takhle vidíte, jak je to rozložený. Proč furt držíte je na mé hranici, když očividně vás tady drtí Sovět? No, nechápu, ale... Jo, to se jenom mění jméno, ale jak já získám dalšího špehouna? Toť otázka. Tady mimochodem zvyšování té ideologie a i snižování stability. Tak víte co, já jim vyhlásím válku, abych vám ukázal ten. Ten to řešení té resistance. Vlastně válka s Francií, oh šus. Frantíku, what are you doing? Klíky. No! Jo, já nemám frontovou linii. Haha. Tohle co zvysvětluje. Tak, třeba přímo skrze Maginotovou linii, protože můžu. Tak, teďka mi jenom řekněte, je tady vidět už ten Intel? To ne. Jo, tady, teďka. Když se podíváte, jo, najel jsem si na ten útok. Intel Advantage, 13,6%. To je prostě masakr. Nechápu. Rusové mě sice asi dají. Víš co? Když chceš, tak můžeš. Benito dělá to, co Benito dělá nejlépe, to znamená... Otravuje je. Ale jak já přidám? Můžu získat první slot, další slot po pátém upgradeu. Aha, takže po pátém upgradeu se já dostanu k dalšímu špiónovi. Kluci, vy byste mohli být agresivní, ať to dáme co nejrychleji. Guerilla expert asi není úplně potřeba, ale runštete třeba, to je teď úplně jedno. Počkej, mi tam útočí, to ne. No dobrá, to nevadí. Tak, tady mám to další tu. Zajímalo by mě, jestli tohle se bude rozšiřovat dál. A nebo ani ne. Možná v nějakém dalším DLC. Je otázka, kdo tam útočil první. Co tady děláš, Frantíku? Ty se tady vrzali ti Frantíci. Nechápu. Overrun, no tak to je docela smutný. Pád Varšavy.
Takže kapitulovali. Jenom řekněte. Tak aby tady měla být možnost, že když já na ní dám a root out resistance, jo, tak tohle, toto jsem hledal. Tady máte ty, jak jednotlivý ty, jak moc to roste, jo, ten odboj. Takže když tam pošlete toho špehouna, tak se to bude snižovat. Zároveň s tím ještě změnili jednak kolaborace, tady přibyli, ale okupované teritorium se taky změnilo. Tohle vůbec neznáte, já vím, protože je to nový. Takže tady si můžete zvolit, jaká ta divize se za to, jakoby, která tam provádí tu typickou, jakoby ten, udržuje tam pořádek, to je to správně. Tady je jak moc, jakoby, asi vás podporují, předpokládám. Zatímco tady je odboj. Tady máte kolik jednotek, jako je na to potřeba, a tady můžete releasenout, což je to stejné, co už jsme znali, a taky se dá vybrat, jak se jakoby k tomu poraženému národu chováte. To znamená buď defaultní, což je tady toto nahoře, to znamená, že prostě jako udržba jenom tak v pohodice, což všechno ovlivňuje, můžete dát brutální opresi, což znamená, že resistance hodně nízká, ale zase hodně klesá to, jak s váma spolupracují a potřebujete na to hodně, hodně garrison. Tak bych to popsal, já nejde úplně přesný, ale v podstatě to tak asi nějak bude. Takže to je asi tak na to úvodní představení DLC Erla Resistance všechno. Já vás, se na vás budu v 7 hodin těšit, to je za 3 hodiny, kdy já to říkám. A uf, zamotalo mi tohle DLCčko se hlavu.